Tak, já vás všechny zdravím zase z nácviku tady, nebo z natáčení videa. Máme za sebou třetí cvičební periodu, to znamená, jdeme do čtvrtý a ty cviky zase budou o něco náročnější. Sami poznáte, že jsou zaměřený hodně na dynamiku, tak nezapomeňte opravdu ty cviky dělat dynamicky a jako vždycky pořádně nastudovat videa. Dneska jsme tady měli Michala, Dana a Lukáše, takže to bude takový hodně pestrý. Natáčeli jsme vždycky jednoho hráče, abyste ten cvik pochopili, protože jsme přišli na to, že není ani tak důležitá ta synchronizace jako správný provedení. Budete mít samozřejmě, jako vždycky, psaný text, abyste se v tom mohli správně zorientovat a abyste od samého začátku věděli správný počty opakování a intervaly. Koukal jsem na vaše cvičení a připadá mi, že ty pauzy děláme zbytečně dlouhý, protože už jste opravdu pokročili s tou fyzičkou, takže zkrátíme určitě intervaly a budeme držet 4 série. Na konci najdete takový bonus a to je cvičení, kde vlastně se odrážíme z kolen do stoje, respektive do dřepu. Danovi to šlo hrozně pěkně, takže to je bonus, to znamená, neříkáme kolik máte udělat, ale pošlete co největší počet opakování natočený na pomalý video a kdo z vás bude nejlepší, tak jsem slíbil, že dostane ode mě jeden rugbyový profesionální dres. Takže makejte, chlapi, hodně vůle, hodně trpělivosti a hlavně pravidelnost. Těším se, až se uvidíme na hřišti. Ahoj. Tak, další cvičení. Dynamický výskok z kleku, pojďme do kleku. Připravte se, energie a bum. Tak, dobře. Pojď dál, ještě jeden. Bum. Tak tohle je bonusové cvičení a mě zajímá, kolik uděláte takové opakování. Nespěchejte na to, dejte si čas. Kdo udělá nejvíc opakování, dostane ode mě osobní dárek, profesionální rugbyový dres. Výborně, pojď. Tak, je nutný teda tohleto natočit. Natočit na video a natočit pomalo běžný video. Respektive normální video, ať to můžeme porovnávat. Ano, jakmile začnu si šahat rukama při tom doskoku na zem, tak, dobře, pojď ještě. Tak pokus končí, jo. Dobře, pojď ještě. Tak Dan je adept, vyloženě, ano, tomu to jde dobře. Dobře, děkuju.